Nikdy v historii se nestavělo v rámci dopravní infrastruktury tolik jako v roce 2020 a stejně tolik plánujeme na rok 2021. 46 staveb právě v tuto chvíli realizuje ředitelství silnic a dálnic v celkové délce 250 km. Ještě v tomto roce zvládneme, a to přesně 30. listopadu, otevřít toliko diskutovaný úsek u Řevničova v rámci dálnice D6. A stejně tak ještě zvládneme v průběhu prosince otevřít další 11-kilometrový úsek, a to na dálnici D48.